Jde o jednu z dalších kontrol evropských dotací, které pravidelně děláme. Tentokrát jsme se zaměřili na nové opatření spolupráce z programu rozvoje venkova, kde je vyčleněno pro zájemce 3,8 miliardy korun. Program má na pomoci posílit vědu, výzkum a inovace v oblasti zemědělství a také má na pomoci malým a středním podnikům. Výsledek kontroly je takový, že inovace je pomálu a podstatnou část peněz čerpají velké potravinářské firmy. Je to díky pravidlům a podmínkám, které Ministerstvo zemědělství nastavilo. Z připravených 3,8 miliardy korun rezort vyčlenil více než 2,8 miliardy korun na jednu konkrétní oblast, kde většinu schválených žadatelů o dotace představovaly právě velké potravinářské společnosti. Naproti tomu podpora malých a středních podniků vázne, setkávají se například se složitými dotačními podmínkami, kvůli kterým nakonec podporu nezískají. Nebo Ministerstvo zemědělství vybralo takové oblasti podpory, o které tyto malé a střední podniky nemají vůbec zájem. Našli jsme toho ale v kontrole mnohem více. Jsme uprostřed programového období a je dost času s tímto výsledkem ještě něco udělat, tak aby se situace významně zlepšila.